tři tam jsou. Já jsem čekala, až proběhnou, do prči. A zezadu. To jsi ještě kurva, sorry, no, já jsem nevěděl, že jsi. A vidím, že prostě ze zora jenom přijde. Zase se mi vyžerete. Jsi zapínej, koukám. Jsi tak zabíjte, víš, Žimaku. Zkusím doběhnout na to, aj, jdou, hele, jdou. Teď jde po schodech. A jsou. Ale jsem to je setuška, Jimaku. Zlevadou. Tu jdou ze zadu, tam jdeme, tam jde seš, tam všichni to bude dělat. Budu opovat nahoru, budu se dovat nahoru. Jdeme nejdřív na romantickou frýž. Jsem zapnul. On má. Přejel hory, ty vole. A hlavně jim to dal, jo, ty vole, protože jen trouhle nezapnul. Jsem to zapla a teď mě přijdou zabít, protože vůbec nemám šanci někam. Ne, jsem dostala ten vrma. Vedle na schodech, kremžení není, dobrý. Já víš, jak to způsobí, svině, bo. Před tebou. Před váma běží. A tak se skrýte, já se zapnu. Je tam furt. Jeden vydej ven. No. Je tam. Furt tam řepí. U letenkové krabice, druhej tam se umí na rodinu. Oni po nás jdou. Ty krávo! Odbončí, jo, jsme piči, to byla taková unáhlená akce tohle, to kurva práce. Blbý a časovaný to bylo. Co kecáš? Já jsem se obětovala a naběhla jsem tam. Jdeme na vysvětlo zbytku, těch těch otázků. No, teď se tady řepí jeden určitě. No, Viktorika, Monča, máš těch, že mě nezapadlo. Jo, nevím. Oni to chtěli říct, že to hýdají naproti, no. Tady kilo si spojevaný, na sebe si. Ty prase jedno, vole, feď se. Tak to nějaký kurník. To je jenom v té bunce, oni jsou tam rozhledlí všude. A nevím, co to s tím UAVčkem, když už tady zůstá, ty jo. Že jako... Aspoň neurnačuje, když už nic. Ale kudlo, stoj se! Nebo nám tady kýtra. No. Čau, Julka. Pojď, máš nějakou práci. Ještě tam leží někdo náš. Jo, tady je. Vidím ho. Ještě do typu nemo bunky hodím granát. Vole, zase. To taky ne. Co to? Co dole na tom staveništi jdou, nahoru, do patra. Čekal se toho nebýt, čekal se nezatrál. No to se musí jistala, jsem tady s váma hoši. Neříkej, že jste oba det, no, Monča. Zapni si to ty ušáky, žakalé, ty vole, zapni to, nebo tě já si z tebe vojebu, vole, někdo to zapněte už. Já se to snažím to zapnout je, ty vole, a mě tady puškáte. Tady přednost, vole. Je, co kecá, když jsem to zapnul, no, podívej, a nedostanu. Pankem. Ty zvíře. Ty vole, slušně, ty jsme se tam to. A tolik nás tam bylo. Ty jsi zvíře. No to pak nemůžeš utíct, no, šuji, ale protože to zapnutí, to je důležitý. Protože tam je tam, že to máš. No jo, je to moje. No, ale jsem to říkal, ty ranker, podívaný. No, taky na... Jo, taky na, hele, to se jo. Jak jde? Tady tam baráku, přímo na kotinám, ano. Ty sráče, tam šel nějaký stranou. No, mám tady kvůli. Tak tam tady vykáš, kvůli. Bože, jo, to lékarničku, ty. Čau.
tak to jenom půjde. Jsou toho tam ty kričky. No, no. A proč půjde právě? Dobře, ale. Pokázal. Aby to měli těžší. Petra, promiň, promiň. Já jsem dělal, děkuji, já si tě zvednu sama už. Já jsem chtěl zvednout, já jsem tam ten dopad, tak panačko, no. Co se ty zase vám? Pokal by je. Dole už bliká Bčko, my jsme se ještě museli vlastně. Co tady valí na to ulici, jej. No. No to bych chtěl na to Ačko, no, to teď oni budou lídat jako to. To už je to lidi. Ale jo, ještě tam poběhaj z toho Bčka, co je tam jich je. Tam je tam, pojďte prostě, a mě dojdou náboje. Ajajaj. Tako, na tebe ty. Zde se musí, já taky fulítám. Ty jsi Gero, jo? Já jsem Gero, já jsem tebe už jenom tak cíle. Hej. Přijde, ne? Jo, mám se nedostaneš. Já jsem vždycky tam zazerpil pěkně. Veď? To tak musí být prostě. Ale jako umře nám ty vole, nebo jako čau vole. Nemám bolil? Umře. Chce nebrze po tamku chodit? Já tam mám. No? Já teď mám tamku. Hej! Dokud to? Mám se dítí zelený kontejner hned pod nosem. Tak si pro něj jde, ne? Teď k němu někdo běžel, to zadu. Ani jeden, dva. Jo? No, no, jo? Hello, hello, hello. A? No, tam taky, no. Tak už já tam koukám a nic nevidím, ale vlastně. Taky jsme, to je. Jo, kdo tam je, kdo tam je? Tam jich je. No, už tam jsou tři, čtyři. To si děláte prdel, ne? Tam se vynořil celý škod, no. Ono to je víceméně jedno, to byl dobrý plán, ale tak tady, ale krev si záda, tak zase jen. A udou. Tak, vydejte Ačko, já jdu zapnout Bčko, když se budu soustředit na Ačko, a jí, ale oni mě vidějí, taky to je horší. Můj Ačko mě viděl. Ten to má. Vydrž. A napravo byl sniper. Někde. Jo, do těch tam je. Jo, do těch tam je. Fuck off, tyhle na tebe. Ty po mně. Proč já, tyhle? To jsem u čočo, ty prase. Ty jsi zasloužil, tyhle, mortem, hrozný. No, díky. Jsem kilo ty vole, a srak na hlavě. Ale oni jsou furt tady, jsou na rohu u těch závodů. Oni jsou, jo takhle je na těch srky. On to někdo zapnul? Jo, tam jsem zapnul, tak to bylo, že tam je ještě jedno. Ale tady obíháme, kde byl a vrazím si zvládu, ale už tam nějaký, už tam jdou, ale tolik jich fakt nepostřílí najednou. Je to fakt maso, jako za příští to, tak si to učí. Hej! No, už mě zabil. Monča, no. Ještě 45. To je hrozná mota, to je. Monča. Vytrž, tady. Ale, už za tím kontejnerem. Tak. Bah, to si už tam řeže kudlou.
No, za tebou je frajer. Dobrý. No, tak už. No to jde do prdele mučačo, ale opravdu už. No. Už je mrtvý. No to jsem ale úplně napranej, teď jsem tady vyskočil málem. Ty jsi to celý sledovala? Už jo. A masky jo. Masky udalka. To je horší. Já jsem v lajky tak dlouho nehrála. Ty si vlastně skoro nechom masky, kde jsi krabičky. To je hovado, on skočil do. To počkej, hoši. Tam byla tam. Tohle jsou poslední, ne? Obě, tak jako, že... No, to je to. Ačkoliv jsem frér, ale vím, kde je. Já to se hned vypnu. Tady dáka. Ty vole, já již tady mám hodně, teďka to jenom. Ale všichni jsou jenom bráněni, ten řík. Podporu máš tu novou podporu, kde jsi? Na střeše, na střeši, tady máme podporu. Tři doktoři na střeše, no to tam se to lehem, říkám, když sama. Ale tak mě to budu už na to, ne? Já mám to tady, pomoct. No tak jo. Hej, ty nás, vy, doktoři, ty spolánce. Tady doktor. Oni se tam zvedají, to neplatí. No se taky zvedáme. No jo, to je pravda. Ale co? Ale nemůže. No, já se ani nechci rozkoukat a už jsem docela mrtvá. Záda, žimaku, záda, žimaku. No, já vím. Your Nemesis. Kdo, Monča? Jo. Počuji vás všichni tady. Ty vole, to jsem tady nějaký frajera, no mi přijde. Koukáme skoro. No, přesně ten, tam to tam ležel, to je vám poznávám. Tady se tady máte, jo, to byl nechci. Mě na tu zbrojbu potřeba, tak to je zároveň. Tak kdo má to? Ale to je neznáš, ale to snímá. Ježiš, promiň. Jsem netušil. Ne, tlačí. Já mám trafisku. Oni jsou ta hlavně na druhé straně. Taky, taky. No pak jsme je zase... Ty vole, já mám 4 náboje, no. To bude paráda. Já si taky děkuji. Moče má za nás pěkný pěny, no. A to se v cíli tam rádičkovala, co? 32-21, ty jo, to jsem ještě zavěděl. Teď jí dobrá. Kolik máš, kudla, kolik to je? Ale jsme to? Jsme gold? Já mám teda nejmínu.